A tepne s myškou na fotbalovém stadionu. Na Dukle, tady je myšička. Ano, a tady je Dukla, prosím. Tady je Dukla. Vidíte Duklu? Trapárna sama o sobě. To ano. A jako, co dodat, no? To jsem já. Jsem Michala s jízáckem, ale vypadá hrozně chutně. Jako to jízátko. A co pak nám o sobě povíte? Smrdíš. O sobě. Váš nejoblíbenější časopis? Kosmopolitán. Vaše nejoblíbenější učitelka? Nečasová. Masek. Učitelka. Tamhle vzadu můžete vidět fotbalisty, já vám to přiblížím. Ale nagněte se. Já je tam nevidím teda, jo, ale takhle to je, není to moc dobře vidět, jo, ale jako jsou tam. Opravdu tak tam zase, budou. Tak zase to oddáleno. Máš mužku v tom. Jo, mám mužku ve vlasech, tady. Někde jsem ji měla, jo. Tak dále, tamhle je Dukla. Nápis. Zase. Vidíte? Dukla. No ano, Dukla. Jakože pukla. Dukla pukla. Tak a to je zatím vše a těšíme se na Radíka. tento zápas, jo. Nachytáme vám všechny góly a uvidíte sami na YouTube. Zatím.